Já jsem si se dneska už ráno takovou školní vši svatou ve skutči, ale nenechal jsem si ujít i tuhletu druhou, kterou jsme začali tohle společné setkání. A když jsem poslouchal hudební a pěvecký doprovod, a já už to vím z minulých let, tak mě napadla taková věc, že když člověk bude mít někdy depresi, a nebo smutek, nebo chuť všecko zabalit, tak pozvěte si k sobě Broňu Halberštátovou, protože já bych řekl, že taková dávka radosti a životního elánu optimismu je jedna Broňa, bych řekl, jo? Já se omlouvám paní Halberštátové, ale prostě nemůžu to neříct, protože opravdu pro Veroniku je to velký majstrštyk, že pro vás získala právě takovouhle posilu, protože jestli někdo vám tady dodává energie, tak to je právě ona. Tak a to určitě patří k tomu tématu pokoji a to je taková ta čistokrevná lidská radost ze života a z boží blízkosti, kterou jsme mohli zakoušet. Já začnu trošku možná netypicky, vy, co už mě znáte, tak víte, že co si nepřečtu, to nevím. A v posledních dvou letech mě kromě jiných zaujala jedna knížka, z které rád někdy cituju. Jmenuje se Pominuté chvály od Štěpána Smolena. A tady je takový úryvek, taková jedna jeho úvaha, která možná je taková jakoby opačná vůči našemu tématu, kdy v této době hledáme pokoj. On tu kapitolku nazval Chvála marazmu. Ale uvidíme, že na konci té jeho eseje, té jeho úvahy vlastně zazní jeden z bodů řešení toho k tomu, abychom v tomhle období dokázali najít určitý pokoj. Ta slova se šířila rychleji než virus. Blížní se mě jimi pokusili nejprve několikrát nakazit přes SMSku, potom mailem a nakonec mi jedna paní přinesla i vytištěná na papíře. Obsahem onoho virálního moudra byl vděk za právě probíhající pandemii. Neznámý pisatel tvrdil, že jsme dostali přesně tu nemoc, kterou jsme potřebovali, a pak přiložil seznam důvodů. Přestali jsme si předtím vážit zdraví, proto jsme dostali nemoc, abychom si uvědomili, na čem záleží. Přestali jsme si vážit přírody a proto jsme dostali takovou nemoc, aby nám pobyt v ní byl tak vzácný. Přestali jsme být schopni pracovat v rodinách a proto nás nemoc zamkla do našich domovů, abychom se konečně začali věnovat rodině. Argumentů, proč jsme dostali nemoc na míru a také skvěle padnoucí karanténní opatření, uvedl autor řadu a mnohým zjevně pomohl dát té pandemické době přijatelný smysl. Nechci však ani domýšlet, kolik dalších duší v nouzovém stavu tahle slova dorazila. Mám před očima mladou paní z paneláku. Mám u 4 čiperných dětí, jejichž třaskavou energii normálně pomáhají absorbovat instituce, jako je manžel, tchýně, školka, škola. Jenže manžel zrovna obsadil jednu z místností bytu pro svůj home office a potřebuje absolutní klid. Tchýně je nedostupná skrze karanténu a školka i škola jsou zavřené. Rodina právě prožívá krásné dopoledne s přesně tou nemocí, kterou jsme tak potřebovali. Je třeba uvařit oběd, jenže Honzíkovi rostou zuby a žádá si střídavě nakojit a pohladit, lhostejný k mamíčiným plánům. Taho tedy břeštícího zkouší jednou rukou v kočárku ukolévat, zatímco druhou se snaží o polívku. Třetí až pátou ruku, jimiž by se postarala o zbývající potomstvo, však nejsouc indickou bohyní na neštěstí nemá. Scházejí ostatní oči na zadní straně hlavy, jimiž by vnímala, jak čtyřletá Anička právě maluje voskovkou na zeď tu zahrádku, do níž teďka nesmí. Maminku však těší, že aspoň vedle v dětském pokoji je ticho. Domnívá se totiž, že Péťa s Pavlem se právě věnují online hodině matiky. Ve skutečnosti si učitelku stlumili, kameru vypli, počítače propojili a teď se zvesela odávají virtuálnímu zápasu. Ani nemukajíce si vzájemně udělují podpásovky. V příští minutě bude výtvarně nadaná Anička máminým periferním zrakem postřehnuta a na pokárání odpoví ukřivděným pláčem. Nechápe, proč rodič umělecké dílo neocení. Ve stejný okamžik se ozve z pokojíčku ohlušující ryk, neboť právě probíhá wrestling zcela nevirtuální a Pavel právě Péťovou pěstí spravedlivě trestán za podvádění ve hře.
A zatímco potomci čtyřhlasem řvou svůj žalospěv, tatínek opustil poustevnu a důrazně pokládá do pléna otázku. Tak bude tady ticho? Ačkoliv odpověď dobře zná. Až za mnou přijdou, že už nemůžou dál, tak je potěším slovy. Dostali jste přesně tu nemoc, kterou jste potřebovali. Určitě jim to zvedne náladu. A nebo aspoň zvedne mandle. Ostatně příspěvků o tom, že prožíváme nikoli v průšvih, ale příležitost, byla zbožná média hned z kraje té krize plná. A povzbuzence jimi mohl cítit nejen rodič, ale i kněz. Konečně se dověděl, že dostal přesně ten zavřený kostel, který potřeboval, a čím může jeho víru obohatit zákaz veřejných velikonočních obřadů. Zdali pak církevní tiskoviny ve 40. letech kléru vlečenému do Dachau, dodávali sil prostřednictvím článků typu dostali jsme přesně ten tábor, který jsme potřebovali. Zdali pak vyjmenovávali 5 způsobů, jak pro vás může být internace darem. Zdali pak zástupně jásali zhubnete, oprostíte se od světských statků, procvičíte si lásku k nepřátelům, den dostane řád, potkáte zajímavé osoby a tak dál. Podobné poznatky znějí skutečně moudře, jsou-li svědectvím někoho, kdo hrůzou zkoušky prošel. V první osobě fungují, ale co v té druhé? Můžu já, bližnímu, který úpí nad svým údělem, implantovat pozitivno zevnějšku? Není mým úkolem v první řadě jeho marasmus uznat? Pokud mi bratr řekne, prožívám peklo a já mu jásavě odpovím, ne, to je šance, pak se neposloužil povzbudivým slovem, ale projevil jsem se jenom jako monstrum, co blížního ubíjí svým optimismem. Tomu, kdo je právě marazmem zkoušen, nepomůže, když jeho zkušenosti přiložím růžovou vysačku, ale to, že ji prostě uznám. Povzbuzující není povzbuzování, ale pravdivé pojmenování. Kdyby Honzíkova, Aničina, Péťová, Pavlíkova máma místo slov o nemoci, kterou jsme právě potřebovali, uslyšela konstatování, je to v háji, co? Snad to brzo skončí. Možná by si připadala méně jako mimozemšťan, jemuž nikdo nerozumí, a dovedla by s nás čas své zkoušky ustát. Tolik tedy jedna z těch pominutých chval od Štěpána Smolena, kterou jsem chtěl tady jako zajímavou inspiraci zmínit. A v ní vidím právě odpověď na tu otázku, co můžu dělat pro to, abych dobu, která je zdrojem mnoha úzkostí, my skutečně teď, jako bychom prožívali jakési egyptské rány od covidu z roku 20 a 21, od února, 24. února 22, ukrajinskou válku se všemi jejími důsledky a nevíme, jakými ještě následky, i s energetickou a cenovou a nevím jakou, řekl bych i společenskou a vztahovou krizí, nejenom v České republice. To, aby člověk opravdu měl hroší kůži, aby ho nepřepadala úzkost. Ano, můžeme to nazvat, je to šance. Krize je vždycky šance. Ale klidně si postěžujeme a řekněme si, je to fakt těžké, je to náročné, my nevíme, co z toho bude. Nebojme se to pojmenovat pravým jménem. A teď to říkám ještě hodně diplomaticky. Každý, jak si to nazve, jak chce, jak to cítí, jak to prožívá, ale chci vás i sebe ubezpečit, že není nekřesťanské, když si prostě před Pánem Bohem postěžuju. Když si postěžuju před svými blízkými. Ne, že budu fňukat na každém kroku, ale že prostě řeknu, je to fakt těžký, mám z toho strach, bojím se z toho, nevím, co bude. A zároveň, když to dokážu potom předat dál. Když jsem kdysi dávno fungoval v Novém Městě nad Metují v 90. letech a na počátku kolem roku 2000, tak jsem vždycky pravidelně měl úlohu navštěvovat nemocné a pamatuju se na jednu sousední vesničku u Nového Města, kde na jejím okraji bydlel jeden pán, stařičký pán, který byl v domě úplně sám. A já když jsem k němu přišel, tak no, bylo to pro mě vždycky pokání k němu jít, přiznám se. A to jsem navštěvoval tehdy, tak odhadu, každý měsíc kolem 100 lidí. Ale tahle ta návštěva pro mě byla fakt hodně náročná, protože on furt, to se nedá říct jinak, nadával. Na všechny, na všechno. Tehdy ještě jela hlavně televize Nova, Prima ještě zdále tak nebyla tak
ve středu pozornosti jako nyní a spousta 50 dalších jiných kanálů. A on od rána do večera koukal na ty zprávy, hlavně na ty katastrofické zprávy. A politika je hrozná, lidi jsou hrozní a všechno je hrozný a všechno je k ničemu a všechny pozavírat a nebo nejradši postřílet. A teďka, když on si takhle vylil tu svou hořkost, tak já jsem mu měl dát svátosti. Tak musím se přiznat, že to bylo pro mě někdy hodně, hodně těžké, abych se pokusil nějakou si výhybkou přesunout třeba na trochu smířivější způsob uvažování. No nikdy se to podařilo a došli jsme k těm svátostem a někdy jsem mu dal opravdu jenom požehnání a řekl jsem, víte co, tak až budete líp naložen, tak vám zase to svatý přijímání přinesu a dneska to fakt nejde. A co z toho vyplývá? Ano, on to nazval tak, jak to cítí. To je pravda. Ale u toho nemůžu zůstat. A hlavně, neměl bych v tomhle tom zůstat sám. To je možná chyba i jeho dětí, nebo jeho blízkých, možná i jeho vlastní chyba. Protože jsou typy lidí, kteří jsou sami, protože si ostatní od sebe odstrkují, protože se chovají jako ježci. Tak ty lidi tak dlouho zkoušejí, až to vzdají. Tak zase trošičku popřemýšlejme nad tím, že když nás něco trápí, máme někoho, komu to můžu svěřit, ale nejenom pořád nadávat, ale s tím třeba tu věc řešit. Nemusí to být globální problémy, nemusí to být politické problémy nebo válečné. Můžou to být třeba moje osobní problémy. A ať mi je 10 nebo 70 nebo 90, pěstujme si vztahy, pěstujme si přátelské vztahy. Nebuďme sami a mějme třeba okruh, aspoň pár lidí. Ostatně tady máte taky platformu a máte z čeho vybírat, abyste, když vás něco trápí, to měli s kým sdílet. A nejenom jednou za měsíc s chudákem farářem, který si s váma neví rady. Další věc, kterou bych rád připomenul, co můžeme dělat pro tuto dobu, abychom se otevřeli pokoji a jakési vnitřní jistotě, že Bůh je s námi, tak je to čtení Božího slova a hledat tam nějakou inspiraci. Tady zůstanu trošičku déle. Začnu tak celku očekávatelně starým zákonem, pak se na chviličku zastavím v zákoně novém a zastavím se u několika příběhů, které nám můžou být inspirací. Začal bych Genezí 18, první kniha Mojžíšova, 18. kapitola, čisto nebudu, vy to znáte, je to vlastně příběh o Abrahamovi, který prožívá takový, řekli bychom po česku, klídek v Mamre, v Doubravě v Mamre. Je to za jakéhosi poledního klidu, v celku po obědě, po poledni, ve všech středomořských oblastech je rozumný čas na siestu a něco takového prožívá i milý Abraham se svou ženou a zřejmě i jejich služebníky. A najednou přijde návštěva. Tři nebo jeden. Bible tak jaksi záhadně popisuje kohosi a zároveň trojici, snad andělů, snad božích vyslanců. Těch výkladů k tomu je tisíc nebo tisíce. Ale samozřejmě my to chápeme jako křesťané, jakýsi boží zásah do toho, co ten Abraham prožívá. Abraham prožívá jakýsi klídek, mohli bychom říct, ale takový ten klídek, který nedá člověku skutečný pokoj, skutečnou vnitřní radost. Protože je to ještě pořád v době, kdy už on je stařeček, jeho žena jakby smet, a oba dva se nedočkali naplnění božího příslibu, že z nich zejde národ, jako je písku na břehu moře, jako je hvězd na nebi. Ano, měli Izmaela, ale ten byl se svou matkou poslán pryč a prostě to nebylo ono. Sami zacítili, že oni sice šli jakoby tomu božímu příslibu naproti, ale nestalo se to, co očekávali. A najednou přijde návštěva ve chvíli, kdyby asi nikdo nic nečekal. My bychom si řekli, no tak kdo zas otravuje, že jo? Nebylo tomu tak v případě Abrahamově. Naopak
Mě to vždycky hrozně baví, když se tam popisuje, jak se rozhodl rychle jim zabít tele a připravit ho a upíct chleba. No zkuste si představit bez mikrovlnky, bez trouby, bez toho všeho, jak to trvá rychle. Jo? Už to samo o sobě popisuje, že jsme v Orientu, kde se fakt nespěchá. Jo? Takže jako ten náš český klídek, pohoda, španělsky mañana, že jo? Tak si myslím, že i pro Středomořany je něco velmi blízkého po přirozené stránce a jak vidět, ty hosté zase natolik nespěchají, klidně počkají, až rychle připraví to telátko a ten chleba a dostanou napít a najíst. A když odcházejí, tak mu dají jeden příslib, že se skutečně do roka narodí syn. On se tomu musí usmívat, obzvlášť jeho žena Sára, která to slyší ve stanu. A pak přistižena při tom smíchu pochybovačném se brání, no, já jsem se nesmála, ale smála se. Tak konec konců Izák znamená smíšek, ale už ne pochybovačný smích, ale radostný smích, který vybudil, když se narodil. Tak jenom chci říct, že my můžeme někdy toužit po takovém klídku a ten jsme schopni si udělat. Ale bez Boha se nikdy ten klídek nestane skutečným pokojem. To je jedna věc, která z toho pro nás vyplývá. A druhá věc, nenechme se zmást, když nás Pán Bůh občas vybudí z klidu. Někdy to je až drasticky, vzpomeňte si na příběh Jobův. Ten žil taky, mohli si říct tak, mám rodinu, obrovský majetek, co si přát víc. A nejenom v pár okamžicích o všechno přichází. Pán Bůh dal, Pán Bůh vzal, jméno Páně budíš pochváleno. Kéž bychom to dokázali říct taky tak. A to je vidět, že on v sobě dokázal objevit ten zdroj klidu, který nebyl z něj, ale který byl z Pána Boha. Že byl ukotven víc v Bohu, než v těch vnějších okolnostech. A pak ještě jedna věc z toho vyplývá. Pán Bůh nás někdy z toho pohodového období může vytáhnout i proto, že pro nás má nějaký úkol. Jako kdo máte rádi Tolkiena a jeho Hobita, tak ten byl taky z té své krásné pohodičky v Hobitíně vytažen okolnostmi do obrovského dobrodružství. A možná o co víc se potom vážil toho klidu a té pohody, když se po všech těch dobrodružství vrátil domů, ale s pocitem ano, naplnil jsem svůj úkol. Takže nechtějme od Pána Boha, že když já budu hodnej, tak Pán Bůh nás bude neustále hladit po hlavě a říkat, tak buď v klidu, pohodičce, seš můj věrný služebník nebo služebnice, žádný problém tě nečeká. Takhle to nefunguje a vy to víte líp než já. Další inspirace. Exodus 17. kapitola. Mojžíš s Áronem a Churem se modlí o vytrvalost pro Jozua a jeho vojsko v boji proti Amalečanům, když se snaží projít jejich územím a oni tomu brání. To znamená, Izraelité nijak neútočí samoúčelně na cizí národ, ale protože potřebují projít jeho územím a oni v tom brání, tak hold nezbývá než bojovat. A tady je právě ukázka toho, to už jste, věřím, mnohokrát slyšeli, ale rád to tady připomínám, že k tomu, aby někdo měl sílu navenek něco velkého udělat, potřebuje k tomu základy nebo podhoubí někoho, kdo ho svým pokojem, svou obětí, svou modlitbou podpírá. Bez toho jakákoliv vnější činnost je k ničemu. A myslím si, že úloha nemocných a třeba lidí starších, kteří už nemůžou udělat tolik vnější práce, ale můžou se pořád modlit, můžou obětovat svoje bolesti, svoje trápení za druhé, tak tím dělají podstatnou část toho, aby i navenek se něco dělo dobrého. Nebudou to smlouvy mezi ministry zahraničí a mezi státníky, kteří nakonec způsobí, že bude mír tam či onde. Já věřím čím dál víc tomu, že to bude často právě modlitbou a obětí těch bezejmenných, kteří tomu připraví půdu. Takže dá se říct, že Mojžíš s Áronem a Churem se stali takovými Jany Křtiteli pro Jozua. Když to řeknu hodně symbolicky,
Konec konců Josue a Ježíš mají stejný slovní základ, by se dalo říct. Pro Josua, který měl navenek vybojovat vítězství a svobodný průchod pro svůj lid. Podobně zase Jan Křtitel svým kázáním a nakonec i obletí vlastního života připravil cestu Pánu pro spásu všech. A podobně my v prostředí, kde my kdokoliv jsme, tak čím budeme starší, čím budeme možná nemohoucnější, tím víc možná Pán Bůh od nás bude čekat tuhle mojžíšskou úlohu. Abychom fandili, to taky, ale abychom svou modlitbou podporovali lidi, kteří to potřebují v té mnější činnosti. A věřím, že bez naší pomoci, bez naší modlitby, bez našich obětí mnohé prostě nebude fungovat. Takže není to jenom, že jsou neschopní politici a státníci a představitelé, ale možná je málo lidí, co se modlí, málo lidí, co podporuje. Těch, co nadává, se nejde vždycky dost. Zdá se mi obzvlášť u nás v Čechách. Oni to umějí asi jiný národy. Ale je dost těch, kteří se modlí za ty druhé. A ještě bych řekl jednu věc. My někdy se soustředíme především na Mojžíše. Ale co Aaron s Churem? Víte, takový ten Mojžíš, to je takový ten v tom centru, ten otec rodu nebo otec národa. Ale on potřebuje takové ty pomocníky, kteří jsou šikovní a podpírají mu ty ruce. On sám by to nezvládl. Jo? Takže nepodceňujeme i takové ty pomocné úlohy, takové ty nenápadné služby lásky, kterými si posloužíme navzájem. Tím můžeme předejít mnoha problémům, mnoha konfliktům, mnoha těžkostem. Takže Abraham, Mojžíš, tak ještě jednu starozákonní biblickou postavu, a to je příklad Šalomouna, třetího z těch velikých králů, kteří vládli Izraeli v těch zlatých časech kolem roku 1000 před naším letopočtem. A když v počátku tady ten muž žil v souladu s Bohem, klanil se především Bohu, tak i v jeho zemi zavládl mír, pokoj, mohli bychom říct prosperita. A konec konců on to má v sobě jako jméno Šalom, pokoj, takže Šalomoun, tedy tady ten nositel toho, mohli bychom říct, pokoje, který opravdu není jenom tím klídkem a pohodičkou, ale který je jakýmsi, řekl bych, jak vůbec charakterizovat ten pokoj, o kterém tady pořád mluvíme, přemýšlíme? Já bych řekl, že to je opravdu jakýsi stav v srdci, ve kterém je jakási vnitřní harmonie, jakýsi soulad mezi mnou a mým svědomím, mezi mnou a Boží vůlí. Je to jakási tichá, pokojná radost, kterou mě nemůže vzít nikdo a nic, ať se děje, co se děje. Je-li Bůh s námi, kdo proti nám. Když mám bytostně tenhle ten pocit, když mi moje svědomí nevyčítá nic vážného, když žiju v souladu se sebou a s druhými lidmi, to je onen pokoj. A v tomhle pokoji mohl žít právě Šalomoun, když žil v souladu s Bohem. Bohužel jeho život je ukázkou toho, že jsme jako lidé strašně křehcí a slabý. A když on zestárl, tak už počet jeho žen a manželek a vedlejších žen se velmi rozmnožil, měl úplný harém, a díky těm ženám, které ovlivňovaly svého krále, nakonec začal ujíždět i k obětování cizím bohům a modlám a přinášel jim oběti na návrších kolem Jeruzaléma. A tím vlastně jakoby čím dál víc ztrácel onen kontakt s Pánem Bohem. A jakýsi důsledek pak přišel po tomhle původně moudrém králi, dost nemoudrý Rechoboám, který vlastně způsobil, že jeho království, kdysi tak mocné, se rozdělilo na dvě půlky, severní a jižní. Takže někdy ty důsledky přijdou třeba až nové generaci. Někdy třeba hned Pán Bůh ví, proč, kdy, jak. Ale znova říkám, pokoj mám jedině tehdy, když se klaním Bohu. Když jeho se snažím mít na prvním místě, jakkoliv nám to někdy třeba nejde. Tak a teď opustíme starý zákon, dostaneme se do zákona nového.
A já už tam mám i z posledních let, když jsem o tomhle tématu přemýšlel, dvě nejoblíbenější postavy, protože byly konec konců byl rok svatého Josefa, Panna Maria nás doprovází pořád nějak svou přítomností, tak právě tyhle dvě osoby bych rád nám předložil jako takový příklad, konkrétní, jasný příklad toho skutečného křesťanského pokoje, o který máme usilovat všichni, co tu jsme. Přitom Josef s Marií měli dost dobrodružný život. Nemůžeme říct, že by měli jenom nějaký klídek nebo pohodičku, ale vezměme si jenom Mariino zvěstování, vezměme si Ježíšovo narození, útěk do Egypta, několikaletý úděl exulantů, návrat do zase zpátky do rodné země s tím, že se vyhýbají Jeruzalému kvůli Herodovu rodu, který pořád je na trůnu. Později bychom mohli říct, ano, bylo období pokoje, ale máme tam epizody s 12-letým Ježíšem a později, když už Ježíš dospělý, tak zase byly tam krásné chvíle, kdy prožíval přijetí, ale čím dál více měl proti sobě opozici, která mu doslova usilovala o život. Takže abychom řekli, že Josef s Marií, ti, kteří se postarali o Ježíše, měli jenom klidný, pohodový, krásný život. Ano, krásný, věřím, že ano, ale zároveň s mnoha zkouškami. A přesto rád taky zdůraznil, že vlastně z Josefa může beze slov, ale může činu, i z života Mariina, a ta je v Novém zákoně zmiňována relativně docela často, tak vždycky, aspoň já, vnímám obrovský klid, pokoj, ať se děje, co se děje. Takže připomínám, scéna při zvěstování, mladíčká Maria, teď se dovídá, k čemu byla pozvána, nepropadá ani euforii, ani strachu, ničemu, jenom se inteligentně ptá, a pak přijímá a pak jde konat, jde navštívit svou příbuznou. Zrovna tak narození v Betlémě. Jak si dokážu představit takovou tu scénu, kdy žena říká muži, hele, ty jsi tak neschopný, ani ubytování nám neseženeš a v jakých podmínkách tady máme rodit teďka a tak dále, a tak dále. No, nic takového se neděje. A jsou v té zvěsti, z toho vyplývá naprostý klid. Jakkoliv to musela být scéna velmi, velmi náročná pro všechny tři. A konec konců jí hledání, tak bolestné hledání 12-letého Ježíše, kdy jenom Maria řekne potom, dítě, já tvůj otec, jsme tě hledali. A on je pak upozorní na to, že musí teď víc být se svým nebeským otcem, než pro ně, že on bude vždycky na prvním místě, ale zase jde do Nazareta, a poslouchá je a roste a zraje pro tu svou úlohu, jak popisuje písmo. Zase klid, pokoj. A řekl bych, že to největší vyvrcholení Marii na života, když už Josef je pravděpodobně na pravdě boží, tak je to v situaci, kdy Ježíš umírá na kříži. A mě vždycky fascinuje to slovo, Maria stojí pod křížem. Nehroutí se, neupozorně na sebe, nenadává vojákům, neprosí o pomoc, neříká něco Ježíšovi, ona stojí. Stojí pod křížem. Jako Lukáš, myslím, tam má lid stál a díval se. Mě fascinuje tady ta scéna i z toho důvodu, že vlastně jakkoliv je to strašná scéna, kdy nevinně odsouzený člověk umírá strašnou smrtí na kříži, tak z těch konstatování jakoby vyplývá zase pokoj. Je to strašně zvláštní, protože mě to připomíná, když už teda si trošku popustím úzdu fantazii, lid stál a díval se, jako by to byla odpověď na několik starozákonních hospodinových příslibů. Vy se budete dívat a já budu bojovat za vás. To bylo mnohokrát, když to bylo za Gedeona, za Josueho, nebo u toho Mojžíše ostatně a podobně, lid stál a díval se, jak Bůh bojuje za ně.
A Marie stojí pod křížem u svého syna a prostě přijímá, buď vůle tvá, ať se mi stane podle tvýho slova. Ona ví, že nemůže dělat nic, ale může si jedině stotožnit se synem, s jeho obětí. I když tomu nemůže naplno rozumět, ale přijímá a věří, že Bůh tohle promění k něčemu dobrému. To si myslím, že tohle je skoro klíčový okamžik k tomu, že co ještě prožít horšího? Dívat se na smrt jediného syna, nevinného. A přesto z té scény na nás čiší pokoj. To je jakoby ukázka toho, že kdo je skutečně ve spojení s Bohem, s Boží vůlí, tak vlastně vždycky Bůh může dát sílu, ať se děje, co se děje, abychom nějakým způsobem ten vnitřní pokoj v sobě objevili. A prosím vás, říkám to s trochou strachu, já jsem toho moc neprožil. Vy jste toho možná prožili mnohem víc než já a mnohem víc bolesti a všelijakých krizových situací. A říkáte si, tomu se to povídá. Ten neplakal nad svými dětmi nebo vnoučaty nebo manželem nebo manželkou nebo nevím nad něčím. A máte pravdu. Ale zároveň pevně věřím tomu, a to neříkám z příkladu svého, ale z příkladu Mariina, že prostě neexistuje situace, ve které ve spojení s Bohem bych nemohl najít jakýsi zdroj pokoje. Maria stojí pod křížem. Takže tohle to jsou jako aspoň pár takových příkladů, které můžeme najít inspiraci k tomu, jak hledat skutečný pokoj pro tuhle dobu. Teď bych ještě jaksi zvlášť zdůraznil to téma modlitby. Už jsem mluvil nebýt sám, mluvil jsem o tom, umět to nazvat pravým jménem. A skutečně ten pokoj, jestliže může být jedině ve spojení s Bohem, pak je potřeba komunikovat s Bohem. Bohužel někdy se zdá, a to prosím vás necituju sebe, ale někoho, kde jsem to četl, někdy se lidi modlí tak, aby měli od Boha pokoj. Jo, tak Bože, tak tady máš tu modlitbičku a už za chvilku dávají seriál, tak ať už to máme oba odbitý a můžeme si oba dívat. Dobře, tak se aspoň na ten seriál pozvěte Pána Boha nebo jděte trošku dřív na tu modlitbu, ať nemusíte spěchat. Jo, nic proti seriálům, proč ne, pokud to není seriál od rána do večera a od večera do rána. Ale na druhé straně dejme Pánu Bohu důstojné místo, teď kážuji sám sobě, pro modlitbu, pro setkávání s ním. Pak skutečně u něj můžeme najít pokoj jak pro sebe, tak i pro druhé lidi. A znova moc prosím sebe i nás všechny, čím budeme starší, tím méně dávejme rady těm mladým, oni stejně na to nejsou zvědaví většinou, ale více za ně modleme, více za ně obětujme. Nebude to vidět, nebude to slyšet, ale věřme tomu, že to je to nejlepší, co pro ně můžeme udělat. A pak ještě jednu důležitou věc bych rád zdůraznil, a to je křesťanská naděje. V jedné knížce papež Benedikt XVI. Nádherně dává do protikladu tři božské ctnosti. Víru, naději, lásku. Opakem víry podle něj není nevíra, ale takzvaný agnosticismus. To znamená takové to lavírování, ono to je stejně neřešitelné. To mnoho lidí takhle do toho utíká. A opak lásky nedává nenávist, ale spíš lhostejnost, jakousi otupělost vůči všemu. A opak naděje nedává právě zase, nebo takhle dává především jakýsi optimismus. Jo? Ale takový ten ideologický optimismus, že strana a vláda nás přivedou na věčné časy a nikdy jinak, to už všichni dobře známe ze svého mládí, dětství, že tady mělo být něco na věčné časy, zaplať pánu, že to tak skončilo v čase. A zároveň opakem právě tady to optimismu, který souvisí s hospodářským růstem, se společenskými poměry, tady existuje křesťanská naděje, děj se, co děj, vždycky je naděje. Těm, kdo milují Boha, všecko napomáhá k dobrému. Já bych napsal velkými písmeny, všecko. Dosaďme si za to všechno, opravdu všechno, co jsme prožili, prožíváme, prožijeme. Když budeme milovat Boha, tak všecko nakonec
se může proměnit k dobrému. I naše hříchy, i naše těžké hříchy, i všechno, co nás vždy strašně bolelo, bolí, bolet bude. Tak když budeme se držet Boha, tak to je právě zdroj oné křesťanské naděje, tomu bychom se my měli otevírat a tím žít. Vzpomněl jsem si na to v souvislosti ještě s jinou knížkou. Díky generálnímu vikáři jsem byl nasměrován na autora Jonathana Sexe, skvělého židovského teologa, který napsal mnoho knížek a několik jich je přeložený do češtiny. Tady mám před sebou O svobodě náboženství a tam rozvírá první knihu Mojžíšovu. Velmi detailně. A je tam takový zajímavý příběh o Jákobovi a jeho synech. A známe to, jak vychovává Josífka jako takového rozmazlence, který je protěžován navzdory svým ostatním bratřím. A oni nakonec způsobí, že je prodán za otroka, málem ho zabijí. To naštěstí neudělají, ale předstírají před otcem s tím roztrhaným, zakrváceným šatem, tím značkovým oblečením, co mu přednostně sehnal, tak mu dávají důkaz, že je mrtvý. A tam je takový zajímavý detail, který si ten pan Jonathan Sachs všiml, že on se odmítá nechat utěšit. To je zvláštní konstatování. Ale on v tom vidí projev naděje. On se odmítá nechat si projevovat soustrast, protože jakoby odmítá se vzdávat myšlenky, když nevidí jeho tělo, jeho roztrhané, zničené tělo, co když třeba někde žije. On to spojuje i s tím slavným textem, který se vztahuje na betlémská neviňátka. Ráchel se nenechá utišit, v rámě pláče pro své děti, není k utišení. On to tam vztahuje na izraelský lid, který vždycky prožíval třeba strašné krize a že také prožíval. Ale nikdy si nenechal vzít naději, že nakonec tohle Bůh promění k dobrému. Takže když nás někdy přepadne tady ta někdy lidsky za to beznadějná situace, vzpomeňme na Josefa, teda i na Jákoba, především jeho otce, a nenechme se utěšit. V tom biblickém smyslu slova to znamená, mějme tu naději, jakkoliv ta situace vypadá špatně, takže v Bohu vždycky nějaká naděje je. Mluvil jsem úplně na začátku o tom, že je pravdou to, co bylo řečeno i v této knižce od Štěpána Smolena, že ty nemoci a ta nemoc, která nás doprovázela, někoho pořádně potrápila, někoho ne, tak v každém případě je to skutečně šance pro to, abychom si víc vážili zdraví. Zrovna tak ta válečná krize, utečenci v nás zase znova vzbudili soucit s trpícími lidmi a statisíce lidí u nás mohli aspoň dočasně najít domov. To se taky počítá. A zrovna tak jako krize i ta finanční, která nás může jakkoliv trápit, vždycky v sobě nese i takovou výzvu, aby ti šťastnější pomáhali těm méně šťastnějším, abychom to spolu nějak zvládli. Takže v tomhle smyslu slova, když se budeme držet téhleté naděje, že Bůh všechno je schopen obrátit dobrému, pak věřím, že to je skvělý zdroj pro ten opravdový pokoj. Nemůžu vynechat ještě jednu myšlenku, až budu pomaloučku přistávat. Takže to jste usnuli, můžete pomalanku se probouzet. Myslím, že to byl svatý Serafim ze Sarova. Pokud jste mě nečetli životopis karmelitánů, před časem vydali jeho takovou životopisnou knihu, tak on má jednu nádhernou myšlenku, která je pro mě nejnosnější z celé knížky. Najdi ve svém srdci pokoj a tisíce lidí kolem tebe najde spásu. Najdi v sobě pokoj, ten boží pokoj, vycházející z té neutuchající a nezničitelné naděje v Bohu a tisíce lidí kolem tebe najde spásu. To je evangelizace. Je ho třeba i zde zběhání po ulicích a nic proti tomu. Ale když skutečně my křesťané budeme jako lidmi naděje a pokoje,
tak budeme jak magnety. Budeme opravdu druhé lidi přitahovat k Pánu Bohu. Matka Teresa kdysi poznamenávala, nedostává se ti lásky, zase i lásku, sklidíš lásku. Abych to klidně dal na ten pokoj. Nedostává se tomuto světu pokoje, zase i pokoj, sklidíš pokoj. A nebo aspoň sklidíš lidi, kteří po něm klouží a budou hledat jako ty. Takže zdroje máme, zdroje jsou. Jak to, když si prohlásil jeden politik nějaké zase politické krizi, tak my to nemusíme říkat jenom nějaký politický slogan, my to můžeme říct jako fakt, o který se teda můžeme opřít. A už to určitě od nás kněží tisíckrát slyšeli. Modlete se, účastněte se mše svaté, eucharistie, chodte ke svátosti smíření, ke svatému přijímání. Ano, tohle to jsou všechno prostředky, máme je, nemusíme hledat nic mimořádného, žijeme z nich a věřme, že budeme zdrojem pokoje. A co řeknu na závěr, chtěl jsem ještě číst jeden úryvek, ale to už by bylo otravné, tak já to řeknu svými slovy. V téhle době zdá se mi, že se vygenerovalo spousta lidí, kteří si myslí, že svým superaktivismem všechno zachrání. To jsou ty lidi, kteří schání tyhle typy modliteb, tyhle typy pobožností, tahle poutní místa. Nic proti putování, nic proti novým novénám, nic proti tomu. Ale zdá se, jak kdyby to byl jediný prostředek, tenhle nás zachrání. Tohle zastaví Putina, tohle ti zastaví covid, já nevím co, jo. Nedávno jsem mluvil s jedním člověkem, který mi popisoval jednoho svého přítele, který denně se modlí, já nevím, 5-10 růženců a myslí si, že tím zachrání před dekadencí tohoto světa celý. Jako dobře, jo. Nazývejme pravým jménem, že tenhle svět opravdu dělá hloupostí do foroty, co si budeme namlouvat. Ale na druhé straně, víte, nebojme si nakonec se dopřát trochu klidu, nebuďme pořád těmi bojovníky, kteří za něco bojí, kteří jsou pořád jakémsi excitovaném stavu a pořád mají pocit, že musí na nějaké frontě něco zachraňovat. Spasil svět Bůh, ne my, a ne náš aktivismus. Jo? Takže nebojme se občas i toho pokoje, toho spočinutí a stáří k tomu vyzývá, když nečí dál unavenější třeba, jo? Nebojíme si dopřát si toho klídku nebo toho zdřímnutí po obědě a nebo nevím kdy, jo? A možná pro pokoj v tomhle světě uděláme víc, když budeme po přirozené i duchovní stránce vyrovnaní, klidní, harmoničtí, než když budeme super aktivističtí, ale zapomeneme na ten vlastní pokoj. Bude skvělé, až k vám budou chodit vaše děti, vnoučata a budu k vám chodit jako do takové oázy pokoje, klidně do takového mamre, jako byl Abraham s tou svou Sárou. Ale nezapomeňme na to, že tam je na stále návštěvě s námi trojjediný Bůh. Pak to nebude jenom klídek, pak to bude pokoj. Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému, je jako byla na počátku i nyní i vždycky a na věky věků. Amen. Takže díky za trpělivost.